V32, slyšíte? Provádíme obrat. Končíme, vracíme se zpět. Už jsem vás protáhl horšíma věcma než drobnou turbulencí, ne? Držte se! Belzi! Mayday! Havarujeme! Posadím ji na silnici! Dělej! Bude to natvrdo! Prima uvádí v českém znění Filip Blažek, Irena Máchová, Ivana Milbachová, Martin Stránský, Michal Holán, Kateřina Lojdová, Jakub Nemčok, Zuzana Hikyšová, Tomáš Kargr, Libor Hruška. Živí mrtví. Pojď se mnou. Nepřepínej se. Radši si se mě. Podívám se tam. Někdo sem jede. Přežil někdo? 2 ne, ten další neví. Rozdělte se. Cílejte jen, když vážně musíte.
Tenhle dýchá! Time! Pomoz mi s ním. Tady šumprte! Vytáhni ho. Zachraňuje je. Měli bychom se ukázat. Ještě ne. Vyrazíme. Pomalu, děvenko. S tím párátkem mě nepřečůráš, tak. Hezky odložte zbraně. To je ono, hezky v klidu. Ukažte mi ruce. Teď se otočte. To je ono, jenom se hezky otočte. No, to mě posel. Blonsko, ruce, tobě to sekne. Tak, co se tak pomuchlovat se starým kámošem Merlem? Ať Stevensová připraví ošetřovnu. Kolik? 3. Jeden má mnohočetný zlomeniny a popáleniny. Další je střídavě v bezvědomí, nejspíš šok a dehydratace. A třetí? Ta je v pořádku. Žena. 2. Našli jsme je schovaný v lese. Přinesli jsme ti domácí úkol, otevři laboratoř. Povídej. Za 5 minut budu na bráně. Vypni vysílačku. O co jde? Teď, Miltne. Michonne? Tady jsem.
Přidržte si to. Proč nás tady drží? Chceme odejít. Nejste úplně zdravá a je tma. Měli byste přes noc zůstat. Kde to vlastně jsme? Já vám to říkat nebudu. Promluví s vámi on. Kdo? Čeká na vás pacient, doktorko. Že jsi říkala, jestli jsem opravdický. A doufala si, že ne. No, ale jsem. Tenhle starý svět se ke konci nějak zmenšuje, co? Není nás tu tolik, co decháme stejný vzduch? Víš, když mě našli, byl jsem skoro bez krve. Vyhladovělej. Říkal jsem si, že olovo by mohlo být dobrý poslední jídlo. Že bych si po něm nadlouho dobře schlupnul. Počkal na Daryla na onom světě. Neviděla z bráchu. Už dlouho ne. Jsme na tom stejně. On se pro tebe vrátil. I s Rickem. Ale už jsi byl pryč. No jo. Celý ne. Jo, Rick. Ten hajzl, co mě přicvaknul k tomu klandru. Jo, ale snažil se. Daryl to viděl. Vždycky to byl můj sladký malej bráška. Chtěl hledat dál, ale lecos se stalo. Lidi umírali. Hodně z nás zemřelo. Jim, Dale, Jackie, Sofia, Amy. Tvoje sestra. Ano, Byla to fajn holka. To je mi líto. bylo jich víc. Mnohem víc. Museli jsme odjet z Atlanty a skončili jsme na farmě. Daryl se pochlapil. Hodně toho pro ostatní udělal. A teď je mrtvej. Tohle nevím jistě. Napadlo nás stádo a Jak je to dlouho? 7-8 měsíců. Ostatním jsem se ztratila. Zůstala jsem sama. Vím, jaký to je. To pochybuju. Tak co po nás chceš? Kruci. Ona si tu sedí. Kolem sebe 4 stěny, střechu nad hlavou, léky v žíle a chce vědět, co po ní já chci. Vytáhl jsem tebe a tady tu němou ze sraček. Zachránil vám kejhák. Co třeba děkuju? Mířil si na nás zbraní. Ona mluví. Na koho tady za poslední rok nikdo nemířil, hm? Tak zvedněte ruku. Do toho. Hm? Šumprte. Crowley, na vás taky mířili? Sakra. Já bych si asi cvrknul do trenek, kdyby přišel někdo cizí s pazourama v kapsách. Takovýho hajzla byste se měli bát. Děkuju. Budu rád, když se to vyřeší co nejdřív. Vezmi si to na starost, prosím tě, ano. Jistě. Jak je vám?
Chceme svoje zbraně. Dobrá. Až budete u brány. Ukažte nám, kde je. Proč jste nás tady nechal zamknout? Vidíte snad v oknech mříže? Je o vás postaráno. Hlídá nás stráž. Chrání nás, nic o vás nevím. My o vás víme dost na to, abychom chtěli pryč. Viděli jsme, jak jste 2 mrtvým zarazil do hlavy nůž. Co to jako mělo znamenat? Proměnili se. Nebyli kousnutý. To je jedno. Jakmile umřeme, proměníme se. Toho utrpení jsem je zbavil. Není snadné se s tím vyrovnat, ale tak to je. Nejste tu v zajetí, jste tu hosté. Chcete-li odejít, nikdo vám nebrání. Po setmění ale bránu neotevíráme, přitahuje to pozornost. A vy byste se potřebovala pořádně vyspat. V tomhle stavu byste další den venku nezvládla. Ráno vás přivedou za mnou, vrátím vám zbraně. K tomu munici, jídlo, léky, klíčky od auta, jestli chcete. Vypravím vás na cestu. Nebudu se zlobit. Vítejte ve Woodbury. Pojďte se mnou. Vystřídej Píta u zadní brány. Vem si reflektor. Jste vojáci? Ani ne. Pár veteránů, ale většinou jsme samouci. Ty ale mají pořádnou výzbroj. Někteří přišli ozbrojení, ale většinu pušek jsme pozbírali až postupem času. A další část města, ostatní ulice? To jsou všechny tak hlídaný? To nejde. Ale jde. A jsou. Loužák, guvernére. Můžu? Díky. Guvernére? Tak vám říkají? Někdy se přezdívky nezbavíte, ať chcete nebo ne. Bas je přezdívka, guvernér je titul. V tom je rozdíl. Mám ho. Přived si kámoše. Čistý. Ráno je pozbíráme. Nemůžou tu hnít. Pak to páchne, lidi to zneklidňuje. Jaké lidi? Nikdo tu není. Je to město duchů. Pojďte. Tady budete mít větší pohodlí. Není to Four Seasons, ale teplá sprcha tu je. Vody není dost, tak si ní šetřete. Máme jídlo, vodu, čisté oblečení. Snad se vám to líbí. Vím, že s mečem byste se cítila líp, jistě, ale jste v bezpečí. Vážíme si toho. A co ten pilot? Přežil to? Doktorka Stevensová dělá, co může. Jistě máte víc dotazů, ale mám ještě nějakou práci.
Za dveřmi tu budete mít mého člověka, kdyby něco. Uvidíme se zítra. Je to fakt. Hodně dlouho jste žili tam venku. Během té doby tu guvernér budoval tohle. Kolik lidí tu máte? 73. A Elín každou chvíli porodí, pak nás bude 74. Na všem se pracuje, ale Řím taky nepostavili za den. To je odvážný srovnání. Zasluhujeme si to. Už víc než měsíc nedošlo k narušení zdí, uvnitř jsme neměli ztráty od počátku zimy. Jak je to možný? Guvernér vyhlásil zákaz vycházení. Po setmění nesmí nikdo ven. Hluk a světlo tlumí na minimum. U plotu jsou stráže a hlídkují, aby se kousáci nepřiblížili. Včera jsem viděla, co vaše stráže dělají. Jednoho mrtvýho zavěsili jako ozdobu. Nechci je omlouvat, ale denodenně nasazují život, aby tohle město ochránili. Přišli o víc než jen o pár kamarádů. Každý se s tím vyrovnává po svém. Ale guvernérovi to řeknu. Všechno fungovalo. Ploty držely. Lidi byli pod ochranou. Jídlo i zásoby dostatečný, pak jednoho uvnitř pokousali. Netuším jak. Začal vyvádět. Pak propukla panika. Někdo otevřel bránu, že utečou. Tak pokousali a nakazili další. Lidi začali šílet. Během pár hodin šlo všechno k čertu. Jednotka pozbírala tolik zásob, kolik jen šlo a posádku jsme opustili. Kolik vás uteklo? V družstvu nás bylo 10. Ujeli jsme tak 100 kilometrů a pak jsme se ale zasekli na dálnici. Chtěl jsem to všechno vidět z vrtulníku, ale byl hrozně poničený, nebylo na vybranou. Co mi kluci? Ne. Zkusím najít ostatní. Dovést je sem do bezpečí. Ti muži tam na vás čekají. Nechránění. Povězte mi, kde jsou. Slibuju, že jestli žijou, tak je přivezu. Dodělal jsi ten úkol? Bohužel, ten pes tamhle už ho žere. Jak jsi mi to řekl? Hele, kde jsme? Na školním hřišti? Nechceš mu rovnou i sebrat peníze na obědy? Pardon, guvernére. Asi jsem s tebou ztrácel čas. Zřejmě ses vůbec nic nenaučil. Chtěl mi tady kouřit. Měl bys mít rozum. Když medvěda dráždíš, zřídí tě, to si pamatuji. Pověz mi o té holce. Jmenuje se Andrea. Co, ty ji znáš? Je z té skupiny z Atlanty? Jo. Z ty, jak mě nechali na střeše a já se musel zmrzačit. Zná tvého bratra? Darryla? Jo, zná ho. Tak s ní promluv znovu. Schválně, co se dozvíš. Ukaž mi něco. Co jsi zjistil? No, je to obdivuhodný. Vážně. Fakt obrovská poklona za vynalézavost. Zbavíš je rukou, aby tě nechytli. Zbavíš je čelisti, aby tě nekousli. Zbavíš je schopnosti jíst a oni o to ztratí zájem. Už nejsou v útočném režimu, můžeme být v jejich přítomnosti a to bez ohrožení. Jsou pak svým způsobem poslušní. Netečný. Poslušný.
Nebo netečný, jak je libo. Proč si je držet? Jako repelent. Maskování. Když jdeš z kousáky, považuji tě za kousáka. Jsi nenápadný, to je chytré. Jsou dost hubení. Když nežerou, proč nepojdou hlady? Oni hladoví, akorát o něco pomalý než my. Jako bychom chtěli aplikovat logiku na zmatek. Ale na tom není nic špatného. Ne, ale co nám to přinese? Další otázky, domněnky a žádné odpovědi. Zatím ne. Kdybych si s těmi ženami mohl promluvit. To vyřídí Merl. Nespochybňuju tvý rozhodnutí, to nechci. Ale chceš. Od toho tě mám. A kvůli čaji. Aha, chviličku. Při vší úctě nechávat Merela, ať se s nima bez dozoru baví, to je špatně. Vždycky si tvrdil, že v každý dílně musí být kladivo. Ale je na tenhle úkol kladivo nejlepší nástroj? 8 měsíců? Těžko uvěřit, že jste to venku tak dlouho přečkali. Protože jsme ženy? Protože jste sami. Měli jsme jedna druhou. 2 proti celému světu. Mizivá šance. Zvládli jsme to. Všechna čest. To ano. Přežít v divočině je velká dřina. Denně se probouzet na zemi a říkat si, jestli už to dnes přijde. Bude to rychlé a konečné, nebo pomalé a bez konce? Bude mít někdo sílu na to, aby zničil můj mozek? Nebo se proberu jako jeden z nich? Myslíte, že si něco pamatují? Vzpomenou si, čím byli kdysi? O tom nepřemýšlím. Milton se domnívá, že tam někde uvnitř bude stopa o tom, kým byli. Jako ozvěna. Jistě vás to muselo napadnout. Jednou, ano. Než mě to chtělo kousnout. Pak jste to zabila? Říkám schválně to, protože nikdo nechce mluvit o něm nebo o ní. Že ano? Ty 2, co jste měla na řetězu, co byli zač? Jak jste je ovládala? Využívala jste je ve svůj prospěch? Že vy jste je znala, co? Nech je najíst. Omlouvám se. Tohle, co tu máte, čekáte, že to vydrží? Co když přijde stádo? Vydrží to. V čem to teda je? V pořádných hradbách. Ten voják měl taky hradby a všichni víme, jak to dopadlo, nebo ne? To asi ano. Tajemství spočívá v tom, co se děje uvnitř hradeb. Chcete vrátit se k tomu, čím jsme byli, kdo skutečně jsme. Tamti čekali na záchranu. Zdejší lidi mají domy, zdravotní péči, děti chodí do školy, dospělí mají svou práci. Všechno má smysl, jsme komunita. Se spoustou zbraní a munice. To neuškodí. A s pořádnými hradbami. A s muži, kteří udělají vše, aby je ubránili. Kdyby se narušila bezpečnost, naši obec to zničí. To spíš umřu, než bych to dopustil. Pěkně jste se na konci světa zařídil. Já jsem někdo, kdo se chce zařídit? Člověk sklízí, co zasel. My jsme sedba. Zima je za námi, bude čas sklizně. Čas naděje? Půjdeme a vezmeme si zpět, co nám náleží. Civilizaci. Znovu povstaneme. Tentokrát se nebudeme vzájemně požírat.
Tak na civilizaci. Promiňte. Co říkáte čaji? Skvělý. Omlouvám se, že odcházím, ale tohle nepočká. Chceme svoje zbraně. Můžeme vám jídlo zabalit sebou a zbraně na vás budou čekat venku, ale měli byste si odpočinout. Nabrat síly. Porozhlédnout se tu, kdo ví. Třeba se vám tu zalíbí. Já mu nevěřím. Proč ne? Věřila jsi někdy někomu? Jo. Tak tomu dej pár dní, nic víc nechci. Jenom aby jsme se dali dokupy. Já jsem teda po kupě pořád. Nevypadalo to tak, když se ptal na tvý mrtváky. Málem skončil s vidličkou ve voku. Potom mu bylo kulový. To mě asi taky. Jsme spolu 7 měsíců, co všechno jsme zažili. Ale přesto tě sotva znám. Promiň, je to tak. Ty o mě víš všechno a já o tobě... Víš toho dost. Ty mrtváci s náma byli celou zimu. Chránili nás a ty si je najednou bez zaváhání zlikvidovala. Mělo to Bylo to snazší, než si myslíš. Ne, dejte tam taky. Jede sem auto, pane. Buďte ve střehu. Ne, nestřílejte! Sdělte svou totožnost. Jo, hned. Našli jsme poručíka Velse. Vašeho kolegu. Havaroval s vrtulníkem. Kde je? Máme tu menší osadu, on je těžce zraněný, ale stále žije. Ostatní nepřežili, bohužel. Ale Vels mi řekl, že vás najdu tady, abych vás za ním dovedl. Našli Velse, mají poručíka. Jo, našli. A vás taky. Municí se neplýtvá. Pozbírejte ostatní zbraně. Ano, pane. Jdi a milosrdně ukončí jeho pozemské dny. Podíváme se, co nám strýček sám přivezl.
Včera jsme přivezli 3 nové lidi. Jeden byl pilot helikoptéry z jednotky Národní gardy. Přestože zápasí o život, pověděl nám o svém konvoji na dálnici. O svém mužstvu. Slíbil jsem, že je sem dovezu živé. Ale neměli naše hradby ani ploty. Kousáci je všechny zabili. Ti muži ale měli nákladáky a na těch byly zbraně, potraviny a léky. Uctíme jejich oběť tím, že všechno to, co zde máme, nebudeme považovat za samozřejmost. Teď jděte domů, zanedlouho se setmí. Buďte vděční za to, co máte. Dávejte na sebe pozor. Tak jste zůstali? Můžu nějak pomoct? Ne, dneska ne. Náročný den? Nenáročné nemývám nikdy. Dobrou noc. Jak se vlastně jmenujete? Jestli se moc nevyptávám. To neříkám nikdy. Nikdy neříkejte nikdy. Nikdy. České znění připravili překlad Petr Zenkl, dialogy Radka Přibyslavská, dramaturgie Martin D. Antonín, zvuk Tomáš Říha, produkce Libuše Vicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf producent Jaroslav Richter, režie Vladimír Žďánský. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2013.